Já jsem kouřil hodně, já jsem... Zpočátku jsem kouřil velice rozumně, protože jsem kradl tatínkový cigarety, takže toho jsem za tolik nemohl. To bylo, než jsem fasoval, tak na začátku té války, tak jsem mu vždycky jednu rozlepil jsem krabičku a vytáhl jsem jednu cigaretu a uměli mede, pač lepit, to jsme neměli. Jsem to zalepil prostě a bratranci dělali něco podobného, když jsme byli děti, tak jsme taky tak vždycky šlohli dědečkovi něco. Jednou dokonce to mělo následky, přijel z Wien Rojnštatu náš stříc Schumacher a kouřil takovýhle doutníky, takže to působilo nás i projímavě. To vypadalo, že už nikdy nepřestaneme. No a tatínek pak na to přišel, že mu chybí cigareta, tak jako to řekl, tak já jsem už pak nemohl vrátit celou cigaretu, ale všechny jsem mu krátil o centimetr. Tak to víte, to je strašně namáhají, než si vyrobíte cigaretu, tak jako to o zdraví vůbec nešlo. No. Pak jsem začal kouřit, všichni kolem mě kouřili, takže já jsem vůbec neuvažoval o tom, že jako to je něco škodlivého nebo něco. Tak automaticky jsem to vzal. Byl v tom trošku frajerství, musím uznat, že. A dopracoval jsem se k asi 80 cigaretám denně. Kouřil jsem americký cigarety v domění, že jsou zdravější. <rý> Pak jsem dokonce četl v nějakým časopise, kdy byly testovaný cigarety, že z novozelandského tabáku jsou vyráběny atiky a ten nemá tolik při tom toho dechtu a takových věcí. Čili já, jak víte, já jsem opravdu šel k směrem k nejzdravější cigaretě, <rý> ale zvyšoval jsem to množství. Takže <rý> já jsem jednoho dne šel s kostelkou na, nějakou, na nějaký rentgen, ještě tam, myslím, byl Čapák s, při filmování, a, a oni měli nějaký potíže, tak jako tam čekali, a ten doktor a, a vy já jsem jedu jenom doprovodit. On pohádá, když už jste tady sundili zase košilku, pojďte sem, on pá, tak ten je, Tohle je nemocný člověk, řekl na mě. Já neměl žádný potíže. Samozřejmě už v té době jsem kašlal, že jsou akvá. Ty bys mít i noční povolání. Lidat místo Bernardina. Pak to není kašel, to je štěkot. On řekl. Potíže ráno jsem si zapálil cigaretu a byl jsem... Já nevím, že to je z ty cigarety unavený. A mě jednou řekl kolega Oldřich Velen, Láďo, já jsem byl kuřák a od té doby, co nekouřím, tak každý ráno, když se probudím, tak si říkám, jako bych vítal nový den, já nekouřím. Já jsem to nechápal, proč nebo co. Mně v tom pomohlo to zhoršující se astma. Já když se dneska ráno probudím, tak si říkám, já nekouřím. Protože to je hrozně rozdílný, nebo ten, ten rozdíl je tak veliký, tak markantní, jak člověk stane a všechno mu normálně funguje nedáví se, nebudí barák, není, mu, není, ne, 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 není schvácený a tak dále všecko. Ovšem, abych nevypadal tak kladně, nebýt nemocný, tak bych kouřil pořád. To bych asi tu sílu nenašel v sobě. Tady kolega Vala ten nikdy nekouřil, takže on to nemůže posoudit, jak je těžký přestat kouřit. Kostelka taky nekouřil, jednou ze zímou, Pepík Zima v oblacích kouře složili písničku, když už tady byla ta recitace kolegy Vimra a ta byla nějak Cigareta pátá anebo desátá, už nevidím skrsten ten dým, kolem mě chvátá, mlhou zavátá, mademoiselle de nikotin, s ohně má vlasy, z oharku řasy, z dýmu klín. A tak prostě, že všude na hulíno, kamkoliv se přišlo, tak se to dalo krájet ten vzduch. Ale je fakt, že člověk, každý chce poznat, nebo dokonce má právo poznat, co je takový, co je makový. Víme, že takový ty informace, které dáváme i vlastním dětem, jdou někdy mimo ty děti. Je to skutečně nepříjemný pohled nebo nepříjemný pocit, když vám celuška 15 letá dá pusínku, a to je, kdybyste kousli do čerstvě uzeného. <laughs> Ale co s tím teď dělat? Tatínku, ty jsi nekouřil? Kouřil, v kolika letech? Poprvé si zapálil v sedmi. Ale to jsem nebyl rozumný. Jsme říkali, my jsme vždycky někde někomu vzali cigaretu a hned do zahradnictví s bratranci tam byli a my jsme si hráli, u nás to byla představa, jako že jsme páni. A já dokonce byl jednou baťa. Prodával jsem a pán. Tak za kolik to prodáte, pane baťa, a já pán. Řekněte, kolik byste dali. No. Ale jak tomu zabránit, nebo to nevím. Nevím, je, tady se pere to, že ty cigarety se pořád vyrábějí a že skutečně je to droga a že to je. Víte, ono taky, když budete stát, na, třeba když byly zákopy totálně nasazení nebo tohleto, kdokoliv stál a kouřil, tak jak tam chodili ty SA mani, no tak kouřil. Jak stál nekuřák, tak. Co zdajíš, na co koukáš? Pak to jako vůl jenom takový. <laughs> Opřený o tu lopatu, že jo? To je kus činnosti. Ubírá to. Čeku se je spokojený, sedí doma a kouří a má pocit, že něco dělá. Vladimíre, vy když jste přestal kouřit, vy jste nikdy neměl takové ty mesiářské tendence teď vodna učím celé okolí. Ne, to já nemám ani rád. Já jsem, já jsem přestal taky pít. Ale točil jsem po deseti letech abstinence, když jsem mu taky nekouřil. Jsem točil na Moravě film Bouzlivý víno, hrál jsem předsedu vinařského družstva. Měl jsem tam dva umělecký poradce, odborní poradce vlastně. A mým pracovištěm byl jiný sklep, takže jsem se tam spustil trochu. Řekl jsem si, jestli pak jsem to nezapomněl, ještě jak chutná vínko, ale nezapomněl jsem to. Trvalo mi to nějakou dobu, než jsem to zase nechal a to kouření automaticky. Ona jedna neřest hned prostě sebou bere za ruku druhou, ale já jsem nikdy, když jsem nepíl nebo když jsem přestal kouřit, jsem to okolí prostě neterorizoval. Jsou lidi, který znám i na Barandově, řidiči, kteří byli silní kuřáci, jednoho dne z jakýhokoliv důvodu. Málo kdo začne ze zásady něco nedělat. Někdy něco zahapruje. A nebo na to nemá, já nevím. No, tak najednou, tady se u mě nekouří, jděte si s tím A teď nás všichni honili a tak dále a už si nás dělali k obrazu svým. To neuznávám. Ale Každý mu bych přál kuřákovi, aby zažil to, že v bytě se najednou nekouří. To si člověk hned tak neuvědomí. Najednou zácony vydrží díl čistý. Ve voze je úplně jiný vzduch. To přední sklo není začmouzený nějaký tohle. To si neuvědomí. Pokud němu nepřijde první návštěva, kuřáků, jim dá popelníky, všecko, můžeme vás kouřit, no, samozřejmě a teď odejdou a týden se zbavujete těch následků, těch několika cigaret. Takže tam si člověk najednou uvědomí, že tam nějaký svinstvo v tom musí být teda. Takže a po těch všech informacích, jedně analfabet ještě neče žádný článek o tom, co to způsobuje. To je evidentní dneska. To je prostě neoddiskutovatelný, že to tyhle ty látky do toho těla dává, který podporují vznik, nebo dávají možnost těm plícím, aby tam založili něco takového pro nás ne ne nepříjemného. Takže kdo dneska kouří? Už v době těhle informací my je neměli, jsme byli děti. Naši tatínkové kouřili. Já jsem vydával sto zorek v tom balení v těch krabičkách, že jo. A to všechno dovedli ti naši tátové a dědečkové vykouřit, tak... Dneska, když začíná dítě kouřit, v 15 letech jsou, jako my jsme byli v 18, vyspělí i rozumově, já se aspoň domnívám, to jistě. tak jsou to hrdinové, protože vědomě na sobě páchají harakiry.